Ukážeme vám základní dva cviky spirální stabilizace pro úplné začátečníky. Vycházíme z základního postavení, kdy máme nohy paralelně vedle sebe zhruba na šířku pánve. Každý cvik vychází z aktivace mezilopatkových svalů, tím, že stahujeme lopatky k sobě, aktivujeme zároveň břišní svaly, svaly jíždí. Tím se nám podaří utlumit zejména svaly podél páteře. Tak, začínáme, máme nádechovou fázi cviku, kde si hlídáme, aby hrudní kost zůstala nad sponou stytkou. Nádech s výdechem stahujeme zadek, bříško, lopatky jdou k sobě a vytahujeme se ze zátoku nahoru. Nádech, dávám si pozor, aby kolena nesměřovaly k sobě a výdech. Naposledy. A s výdechem maximální aktivace hýždivých svalů bříško a stahujeme lopatky dozadu dolů. Druhý cvik pro lepší aktivaci těch mezilopatkových svalů a celých spirál použijeme nádech a s výdechem opět přitáhneme lopatky a tentokrát roztáhneme lana směrem do stran. Nádech. Přes ukazováčky přejdeme lana a roztáhnu. Výdech. Zde u druhého cviku je velice důležitý odpor lana, tak aby se nám zapojily břišní svaly a ne zádové svaly. Můžeme si tedy udělat mírně krok dopředu. Nejčastější chyby, s kterými se setkáváme, jsou ty, že při použití příliš velkého odporu, velké síly lana, nejčastěji dochází k tomu, že se velmi předkláníme dopředu za lanem, takže aktivujeme paravertebrální svaly. Další nejčastější chybou je přitažení lan pomocí rukou, svalu ruky, takže vytahujeme lopatku nahoru. Nesprávně nejsou aktivovány mezilopatkové svaly. Další chybou jsou záklony. Přitahujeme lano příliš k sobě.